Konečně už zvoní a naše Uča mizí. Svačinu už zahoď, teď je to sranda rizí. Chameleon s Taškem, jen dej něco na něj obtiskni. Kdo udělá větší úlet, lepší ksichty vymysli. Chameleon, zábava, sport a proměna. Působením tepla změní barvu. Stačí se ho jen dotknout. Odhal tajemství svých teplých rukou. Létající disky a míče Chameleon. Jedinečná technologie. Naše přísná učitelka vždycky všechno odhalí. Teď se ale pousmála, vážně jsme jí dostali. Chameleon přináší Appline, hračky pro tebe.